Takže tak už jsme asi zpět. Můžeme jsme si mysleli vyzkoušet, jestli to teda zase funguje. Naštěstí to teda funguje, což jsme rádi. Takže hrajeme dál. Jdeme na to, bejku, pojď. Ta smrť. Ale nevraždí mě. Jsem na to moc hezky. Pojď sem, pojď ke mně. Ne, Tady jsou taky... Seber naše zlatáčky, stříbrňáčky. Však znásilní toho klokana, no. Když máš anální meč, tak... Svítící anální meč, jo. Pojď sem ještě, jestli náhodou něco není. Dobře, to máš. Já jdu na to tam. Jo, běž. Snad. Sakra. Třeba bych tebe, by si odrážel střely. Bránil. Ty brány nemůžu. Já jsem tak silný jako ty. Já vím, prostě jsem bacon. Kurdace. Takže mét v trojka vážně schvála. Však... Čekej na ně, ne? Pojedeme. Že vystoupíme sem. Čekej, jak je mám přenášet? Tím počkem. Čímže? Teda to tím pardon. Sem, počkej mě. Na ně, na sebe. Dobře si měl jsem nechtěč. Nebo pomůžu. Pojď sem, kašlem na ně, pojď. Taky vážně masakru tady. Máš co? Aj. Tak znovu počkej. Někam na nás, zůstaň. Ups. Ne, my to říkám někam na nás. Sej. No, jako jsi takhle. Mě chápeš, že tlačíš? Že tlačím, počkej. Mě si stlačíš. Jo, dobrý. Mě si tam právě stlačíš. Jo, stlačil jsem tě to do prdky. To asi vypípneme. Tebe YouTubeko asi moc nechtěla slyšet. Jo, udělám tě do pípky. To sláš. Ty odrážíš střely. No, víš se, nic se neodletěl a umřel. Jak jsem hezký, tak mě všichni jdou, víš to? Jsem do nich střelil, ne ty. Aha, on mi zmizí meč. Mě teď zdrhnu, jsem Superman. Superman útečí. Potřebujeme potom toho malýho. Jo, to prckáme, ale když si to získáme až za hodně dlouho. Ještě hodně videí. Tak pojď. Pojďme. Ale bych mohl ještě stáhnout třeba další nějaký příště vlastně. Nezapomínám tě. Pojď, nič, jo. Oni útočí na mě vejde, dobrý. Pojď, ještě ninja. To můžu jenom já, víš, King. Že seš King, tak pojďte Kingu. Které Kingu, pojďte. No vás, počkej. Já to složím. Že se na to moc hezky. Když tak ty, když uděláš ty, tu blbost, co spadla prostě. Jo. To zkoumat. To musím asi. Já vím co. Kašle, to ti stejně jako zvedá. Pojď to tomu. No co, ale můžeš to rozbít, chápeš? Pojď to. Jo, vlastně. Stejně za to nic moc nestáš. Hele, bum, to se to nevšim. Ty. Tvůj rychlost. Pojď, nič, postav to, ale už nepůjdu. Už ty změci po nás nebudou, už jsme rádi. Koukej. Se nechci furt vracet. Chce. To je ten meč, jak strašně hrdý, co to je. Se divně zvuk. Chcem. Jsem strašně rozvíjel, ale to nevadí. Čekej. Já jsem to nepočkej. Jdu k tobě nebudu. Nebudu lásku, jdu k tobě. Tak to asi
Tam trošku. Tak jo, to nevím, musím vyklípat. Ne, pojď sem, jsou prachy, chci prachy. Chci rychlý prachy. Čím víc prachu, tím líp. Tak to jsem zavezl. Tak to tam zavez. Ne no, holt nemůžeš, sebrat zatím ty prachy pod tím. Mám teprve první. Teprve pevný bloček. No ne, bloček, musím na to. Já pomůžu ti. Jo, mám rychle. Jsme sexy kluci. Tam to jsou. Hej, taky. Musíš dvakrát. Jo. Pojď sem ke mně, jo? Ke mně. Hezký hodnej kluk. Dělám saltíčka. Už to pochopil, co kam mají. Jo, myslím, že si chci. Nikdy nedělal. Však jsem se nějakou dělal strachy. To můžeš ty, nejenom. No právě. Tak pojď. To děláme se na další. Já se udělám meč. Pojď si do gala. Čekej, tady, tam se potřebujeme nahoru dostat Jo. proto. A může jít to na třeba. Ale Počkej, tady bereme čekej. prachy, když dáme tu stranu, pojď sem. Tak jo, protože já tam potřebuji jako jediný, tam můžu. Víš co? Nemůžeš, Tam to. můžu i já, i ty můžeš. Můj to sundej, já tím poskládám. No právě to. Sakra, ne. To je jedno, co uděláš. Jestli tuto nebo tamto. Prostě kládej to, nevím to se, do svý moci, jak se to dělá. Tak. Ať je to, Ne. no ještě na to místo. Čekej, já tam já taky potřebuju, že? Tak to tam můžeš ty. Tak, Potom ještě tam to. tak sundej to. Počkej. Je, to je jedno, já jsem většinou to. Tam. Ale tam se nedostaneme. To se nedostanu, tady bude výtah. To se zase dotuší, že se Jo. toho prcka, víš co. Čekej, kam mám jít já? Ty nemusíš nikam, na tom stačí, Já abych tam potřebuju. vylez já a vylezeš tam i ty. Čekej, Nemusíš dolů, proč? co tady je? Že ty chceš tady to zničit? Tak já jdem ničit. To znič, a mezi tím, hele. Woo. Asi dostal fekalafy. Jako South Park. To je byl fekalaf. Čas mi fekalaf. Já ho mléčím, to. Jako zap, to nejde. Čekej, nejde se za ním proměnit? Nejde. Musí to být na tvý straně. Jo, tak to Už zabiju. neví ten zvuk, jdeme tam, už neví nebaví. A zase nám to dá tamto. Jedno, já tam jdu prostě. Pojď sem ty špione blbej. Tě nemá rád, pochopíš to, protože nejsiš na ní, že nejsiš na ní moc hezký. A nemusíš jít. No ale jinak, jak se tam ty dostaneš? Dostanu v pohodě. Stačí, když si vyšel na tuto, to už dál nemusíš, protože mi to vyzvedne, to musí dostat všechno. Ale, koukej. Nedostanu, víš Ještě to? někde nestal? To je jedno. Čekej. Počkej, nevím, že ho zkusím. Já se nevyskočím. No, ok. Tam nevyskočím. Ale, Jo. no, fakt, myslím, že spadneš. Můžu? Tam taky jo. Ty krásu. Ježiši, ty Pane jsi božíku. musíš skočit prostě, musíš ho skočit. Jo, Znáš tak... se, jo, ne, čekej, já tak se. jo. Znáš se teda. Game Game tu. tu. Znáš se prostě. Já tě znám. Jo, já jsem ještě nevylez. Chtěl se skočit. To je smalo vysoko. Tak to ničit to. Já tam spadnu, já tam nic nebudu. Víš co? Jo, já tam skočím. Ne, já jsem neskočil. What? No dole. Tak a teď už by tě tam mělo vyzvednout nahoru taky. Normálně, protože jsem to povedl. Jsem to hrál na ničem jiným počítači. Jsi to povedl. Co se děje? Ty! Ale jsme schodili taky. Stane prostě. Čekaj, já si jdu vypnout jenom meč. Jež.
Já lezu vždycky na druhou stranu. Čekej, já si potřebuji pro meč. Zpětky. Já, Tady tady. s pěckem. S pěckem jákáš. Skáču. Tady na může. Tady je ten tam. Tak jo. Tam nahoru portu. Zase. Je lagný. Je to vadný. Jo, pozadu, saltička, jo. Saltička, ten jsme naučilší. Začít, bych tam dál. Co jsem ti říkal, je tam Nedělá. Počkej. Lagi. Jdu. Kde se tam? Ten zvuk mi musel. To teda ne. Ups. Možná můžu i ty ne, tam to musíš. Vlastně počkej, to má vlastně sám. Tam musíme jít. Stačí jeden. Začal se vysát. Obrovský vysavek nevysál, sakra. No, vstavím tam. Se vlastně dostaneme. Já jsem ho pauzil. Hele, počkej. Převedem si to pak na malý hajzlíka. No, zbytíme. Nebo ne, kašlem na něj. To je můj dlouhavý. Počkej, já ničím. Já jsem nejistý. No, já jsem došel Počkej, silnější. sem. Jdu. Tak, Co ty budeš stalo? teď ničit tady, jo? Ty musíš ničit, já nevím. O! Můžeš? Je, promiň. Můžu, ale... Hej, konec, jsem ty spolu. Teď teprve už jedeš. Počkej. Čekej! Jo, počkej, já si otáčet. Pírám prachy. Počkej. Tak meč, ne? Použij Rozbij svůj to. karm. Kde je tady ten robot? Počkej, to je taky... Co jsme dál? Jo, mám radši. Jo, bude. Teď mě předčasný píkat. Jo, prachy. Pojď. Ještě ten na... Ještě chvíli na začátku, to je asi... Já všechny natočím. Prostě nemusíš jak natočit. No to nepojď. Jo, pravda. Jsi to mohl točit. No. Čekej. Ještě tady. Já vím, že jo, ještě jeden tady. No, to dám taky prostě. Tady ještě jeden. Tady ještě chybí Martias. Chci otevřít ty baňky s těma brachama. Tady. No právě, počkej. Počkej, jsem dál. Já povím. Dobrá. To má životu dva, to ještě dál. 2. Nejde. Máš 3. A jdem na ně, pojď. Ty jeden, já jeden. Čekej. Nebo už jste se sbírali. Skáču. Jo, saltička, ty fakt. Musíš zabít toho hajzlíka, kde je Třeba ten. jsem vůbec... Musíš zabít toho, jak se jmenuje. Toho fekalíka. Jsme se jmenuje, jsme se fekalíky to nejlepší. Tam je. Právě. No, já ho budu na... Zničíš. Nezničíš mi roboty, to jsou moje roboty. Skázy. Sakalský. Pojď, jo. Sbíráme prachy. Já počkej, já zničím fekalíka, kde je fekalík? Fekalík, není fekalíka z nožem. Ona mě zabije R2 a D2. To je jako mráčů. Proč teď? Že ten fekalík nám bude odbroušit. Mám ho taky odstavit. Můj robot zkázit se nepovedl. Dám život, já potřebuji život. No, se mi zdá, jsem strašná čorka. Já jsem dojdu, jednou jsem potkal tvoji mamu. Tak jsem mi se fakt Je ty krásu tolik. Jasně. Já mám ho taky rozbít. Všichni fekalíci bohatí. Sakra, já jsem ho rozbil. Co, teď to říkal, ne, že jsem ho dobrý neměl. Já na stranu, dejžu jídlo, vysypal svůj přístroj. Nemůžeš, až bude zničený, to nedám. Teda zničený, svůj asymetr. Asymetr. Jo, to potřebujeme. Jo.
To je bomba. Konečně první nějaký. Jsem nejhezčí. Taky nejbližší. To je zase. No to nám bude vlastně vyrábět, že? No nevěděl. Než je to moc prostě. No tak to musíš udělat ty. Že jsem nejhezčí, jo? Jak jsem to říkal. Ale postav toho robůtka, kolik ti dá. Rakovice jsou strašně bohaté. Tak jo, ale to stejně asi kolik. Tam vidíš, jak jsem bohatý. Konci. A dá mi život. Kekám. No vidíš, jak mu se dá. A tam. Za hezkým klukem. Teď jsem. Jo, vidíš, tak tačí. Strašně sexy. Si velmi kolikneš do toho hvězdička. Já. A než mi ho čurneš. Ne, ty se portni. Tak jo, ale ty musíš ještě dát tu krabici jednu, jak se bude to vrchet, tam ještě si... Jestli ty jenom tisícovka, to je jedna stovka. Můžeš to tlačit? Hej, mám tě zabít? Ne. Tak na to. Radši tlač. Tlač, dítě, pojď. Já ti věřím. Jo, sem si zát. Takže na zpátek. No chtěl bych. Game 2, fakt bych teď. Škoda, ještě nejsem hyperaktivní. Musíš ty. To já nedělám, zvlášť ty. Jo, koukej klíče. Sakra. Ještě kosíček. Sem, ke mně. Nepomoz, ty to umíš líp. Tam právě. Jsem říkal se prtni do toho Edwarda Herma. Ne, ty se potom budu. Ne, nechci. Ti nevěřím. Já nechci deže. Ale oni oba toho omráčí tam nahoře. No co? No právě, no co. Já nechci to. Má zase tu tam svou. Ne, nechci bych kolik furt vraždu. Budeš potom tu tam. Dobře, budu sexy. Teď jo, Ne, to by se mi tak líbilo, teď máš na tyto tlačítko. jo, pači, zase můžu točit. To jsme mačku. Jo, počkej, to asi ne. No já to udělám sám. Počkej, já jenom mačku ho zničím. Seberu, počkej. Stoj. Ne, stůj. Jsi to nelagovalo tak strašně. Musel jsem ničit ty. Co? No tady. Ještě na druhé straně myslím, že to. Pojď sem. Pojďme na to bezničí. Jdeme sem. Bráno potřebuje černý, jakože. Ten prostě. Darth Vader. Sakra! Co? Víš, co jsem udělal? Co já? Jsem trošku odsunul. Co? Je to braštil. Jsem trošku odsunul Co? tam toho robůtka. No co, je mi to jedno. Kouzlem. Jo. Hej, co mě boucháš? Jsem- Už mám poslední život. Tak tě zabiju. Já si beru ty prachy, budu bohatý. Počkej, já musím jenom hnout s tím bacha. Musím zničit, ty si to ještě pochopil. Znič. Zab ho. Nezabijel. Ty jsi Ten šurvo. zvuk je hustý. No, tak jo. Pojď sem, nezabij ho, pojď to zničit, to nezničím. Chci skočit a dát enter, teda, jo, víš co, jsi útok. Musíš počkat. Musíš takhle od mě prostě, od toho děláš. Co mi tak? Kurde. To nemůžeš, chápeš, vysoko. Sem, pojď ke mně, pojď ke mně prostě. Sem, bacha. To zničil, jo, jsem to zničil, jsem dobrý. Dobrý může mít. Tak, já jdu na jednu stranu, ty jde na druhou. Kuď to tam došáhne. To šahne, nebo už nezkoušel. Co z druhé strany? No dělej. No, nejsiš u toho. Počkej. Počkej. Já se lezem, co? Já se vadnu. Počkej. Dobrý, pojď si. Jo, my tě nechceme, ale
fekalíci jdou. A budu tlačit, jo, pak jsem svalnatý kluk. Čekej, co tu ten? Já nic neudělám, jsem moc blbý fekalíci. Dobu to Ne. tlač, kamo. Kurně. Eva, uhni. Budu zabít. Že nechci uhnout. Ne, to už je moc. Hele, čekej, se vedle. To je ruka, ne? Hečkej. Ne, kam jedeš? Wow, já jsem ho umenačil. Tak počkej, seberem prachy, pojď. Už tam za sebou. To znič, pojď to zničit. To jsem silný, viď? Jo, jsi strašně silný. Moci tvůj čakry. Jako, co to tu jako děláš? Nech ho, pojď to ničit, kašli na fekalíky. To toho nič. Tak, jdem na druhou stranu. Ale tam nic není, tak pojď sem. Fekalíku uhni. Tak otevři mu, ne? Počkej, tak musím Tam jít sem, nebylo tady vy. někdy. Teď už si to měl? Počkej, já 10 Musí tady to Jo. být zelený. Jo, já vím, že jo, ale já jsem měl... Tě odsunu. Ne. Ale něco jsme udělali špatně. Jo, počkej, už vím co. Jen to přesně. Ne. Ještě musí se to tam... Tak, konečně. No to tak. Právě proto jsem se divil, nechci se sedět. To je úplně psal. Dítě. Tak, pojď jsem ty fekalíky. Fekalíky fakt nesnáším, jsou tak různý. Ty jsou epický, ale prostě nesnáším. Hej ho. Fekalíci. Jedni malý fekalíci. Už jsi to tu udělal? Jo, ty jsi taky neměl. Pojď sem, to bude něčeho ničit. Taky se jdeme. Ty musíš. Ty taky můžeš. No, Pojď. mám bude Pojď mečík. sem. Mečík, který dokáže hodně. Čekej. Musím udělat ty schody ty, já ne. Co jsem oletěl škýpnu. Jo, něco jsem zvál. Tak se stroj. Umpalíka. Paluka. Je skoro tady, akorát, že tady někdo... Kašlu na něj. Akorát někoho bude muset vypnout, protože tady to bude fakt už totálně... To je, víš co. Ještě ne, jako to. Ne, to se nebude. Já moc nebaví, protože se nám jednička nepovedla. Otačíme docela dost dlouho. Kašlem na to. Počkej. Co lak jako? Jsi Ben. Kenobit. Ben. To kalíku jeden míst. Chci fekalíky, fekal se lepší, jenom umračují roboty. Ty proč nevím ničit? No, skoro. Tam, čekej, co se mám dělat? Ježiš. Silničky, tady nějaký. Jak jsme skate, tak všichni po mě dali točky, musíme to toho. Jo, vyčerpat. Jo. Ne, sakra, tam budu. Na doktorka, ne? Dalšího doktoru. Tak já... Jo, vej. No teď... Běžím na to. Pošlu to využít. Ale další. Tam bereme. On mě zabil. Zabij ho za to. Chytním klidně i palicu. Seber prachy ne, můžeš sbírat prachy. To si je vážně byl, že? Pojď, skoč. Jde tam nahoru. Přeš, počkej, to děláš. Tak. To je normální, no. Ještě tak už jsem na ně dlouho, tak ono to už to nekladí. Ne, už to přehřejete. Počkej, já se snažím. Už to přehřejete. Počkej. Takže. Tak, sbírám tady ty. Seber to. Ne, druhý, to spolu. Ne, počkej, ještě tisícovka. Ještě vytrvá. Ahoj, to skoro hotový. Ježušku, ještě 3 nebo 2. Pojď sem. Jsem umřel, musím nic navíc.
Můžu to zničit, jo? To. No. Tak ničit, počkej, ty ničí vlastně kytky, já ničím. Pojď sem. Ach jo. Já chci, aby si ničil kytičky. Kytičky jsou hezky. Zatra si něčím jenom jednu. No ale ne, budeš ničit víc. Máme True Jedi, dělej. Tak jdeme, dáš. A tu to už nezničím, protože jsem nechtěl jít. Už jsem tady, no, tak už půjdeš, pojď do toho. Pojď, jak se odejde. Ty bereš všecko. No, právě ne, to je sbírávání. To je sbíráč, ty jsi ničitel. Vlastně to ničit. Tak mě zabíjí, ježiši. Pojď mi. Já nechápu toto, jak to chci jako dělat, protože... Jo, vlastně jo, jsme na to jen vyskočit, tak počkej, já to vyskočím. Pojď, je to. Okay. Šídá to. Právě to jsem vždycky dával obráceně. A to vždycky přeskočím. Moc daleko. Jo, ne, ty jsi mě schodil. Tak skoč, jo, jsi šikovný kluk. Co u tebe? No, tak nejsi šikovný kluk. Tam dívané, je to tam těžké. Musíme jít oba. No, jsem číraný, musíš jít pode mnou. Ty! Seru. To vždycky přeletím. Ty seru! Nevíš to. Kašli na to, ti říkám. Prkni to. To mě ani neštve. Proč on vždycky fond umí držet rovnováhu. Ty skočíš prostě, ty. Dobrý, jsem Jedi, ne? Jsi Obi-Wan. Čekaj. Jsou tam jako blbcí, kteří na to neumí ani skočit, a tu tam to hraju asi už po 50. Čekaj. Jo. Pojď. Neskakuj. No, počkej, já ti to... Opatrně. Tam. Jo. Ano. Ne. No to tam To neumíš. Počkej, už jsem tam. Už jsem schodil. Už jsem tam byl. Ty Už čuro. jsem tam byl, aby se schodil. Musíš počkat, že? Utočím. Tak budeme trumci, který budou si sebe navzájem zabíjet. Děj zapně už. Sakra, měl 2, 3, 4 tisíce. 4 litry. Už mi ne. Dobrý. Dobrý. Necháš mě na A pokoji. to jsem ti neschodil. No ale... Čekej. Ty prostě jdeš, nesmíš jít, musíš tyhle ty dvě šipky dát najednou. Je to šlo, hele, chmize. Karus, jak jsem dnesky. Ano, tuto. Jo, konečně. A asi to se stříhneme, protože to je jako modné, nezbritelné. Já stříhnem, ty stavíš. Sakra. Už taky přehřátě. Co děláš, když se drže? Mě to se... No, vidíš, že to jde. Jak už to ten R2 D2. Mě naštve R2, ale tam ten blbej nějaký... Tak nokturek, a mu říkám nokturek, ale nevím proč. Takový poslední. Počkej, jdu sám, jo? Ne, počkej, Jedi, Obi-Wan tam musí jít tady. Nebo, jo, Obi-Wan, pojď. Obi-Wan, musíš jít sám. Já počkej, já si vezmu Já si radši vezmu Obi-Wana, jo? Ne. Já si vezmu doktorka. Ničím mě nebudeš vraždit. Počkej, já jsem si nechal vzít. Hej. Už jdu, právě musím jít s tebou. Tak, jdi k tomu, ale... My si stavím jako most a to zabírá tak pracně, jo. Tak pojď. Tam skáčeš. Chci zabít, ne? Musíš ke mně, já jsem víc sexy. No, to ani nemyslím. Tak jdem.
Už jsem sexy, no. Tak já jsem sexy. Já jsem sexy mluví. Ne. No, to pardon. No to nečtu. Počkej. Vytaz si můj meč. Ta smeč. Akorát, že stříš na druhou stranu, teda bráníš na druhou stranu, to asi nedá. Tak, dělej. Jsi nejhezčí, tak musíš stavit. Čekej, neníč mi mýho kamaráda, kterého potřebuji. Když ho se zničím, tak... Nech tam vylezl. Ježiši, teď zase budou rozpěny. Jo, tady bude. Tak nič. Jo, tady poletí jenom jeden, jo, z nás, protože je tady taky úplně... Já. Co? Tak vidíme, až dáme... Proč? Tam se to nebude. Tam je to divný, protože tam bych musel pro další tenhle tonek a to taky... To je strašně, já mám moc práce, jako dá. Stát. Jsem největší, takže stavím. Nyní zatím to druhý. Čekej, takhle se všechno dvojnásob, počkej, já tam vlezu. Tam je všechno úplně dvojnásob, tak to vždycky. To je double zero. A tam nelez na druhou stranu, bych třeba A2, D2. Čekaj, toho zelenýho hvězdíka třeba. Ten je to specializuje. Ten lítá. Musíš tomu natočit, ty se odešel. Ještě palmičky musíš. Taky pod tebou. Vylezat z mozku, palma, sakra. Co to máš za nemoc? Tou tropickou, ne? To by zničil. Jsi hnusný, mě to dalo 40 let stavění a ty to zjistíš za 2 sekundy. Ne. Tak to poletíš ty, jo, vidíme, jestli to teda povede. Počkej, prachy. Tam je to tu děj, už je to nebaví. Tak to jdeme sem. Počkej, neřeznič tu díru, musíte zakošit. Můžu jenom já, specialista. Jenom prachy. Jsem mal čorka. Počkej, tady díra, tam je tisícovka. Tisícovka je strašně moc, ne? Za litro si můžu koupit to pivo, nějaký dobrý. Tak počkej, jo. Počkej, ještě tady to dostav, tady to tuto zničit ty věci. A já teda poletím. Ty poletíš, ale že ještě se sbíráme ty věci, které jsou. Počkej, jo. Takže si to jo. No, jsme dostala, tak zatím přitom si to zničit, tak počkej, jo. A ještě na druhou stranu tady zničíme. Můžeš ty. No, na to teď píše, ne? Že jeden potřebuje. Tam máš druhou. No, teď jo, ale to, když musíš tam nějak sem dostrkat. Čekej, já nejdu do toho sednout 2. Čekej, ne, že jo? Jo, jdou, tak dělej, nasadej. Čekej, a jak vlastně? Já čekám, Počkej, já vylezu. Čekej, jo, ne. Můžu zjistit, co mi skáče zase. Čekej, vydáme to. Kontrola plus. No, já tam káčko, ty máš. Dobro. Tak počkáme. Kamaráme ti třeba cetra. Jednodušší. Tak. Který... Počkej, ty asi nemůžeš, co? Nemůžu. Ty krás, to vždycky. Já dám OK drop. Mám radši budu. Což samozřejmě budu já. Takže ty se kopneš do mě. Počkej. Já už tam jsi. No tak Tak jeď. Budeš jezdit, jo. Tady za jednu. Už se podívej tady moc. Tady dá, je to plán. Všichni se sbírají. krásně rychle. To musím jet zpomalu. Musíš, to začnete dělat. Tak prdíme na to, uděláme to až další. Jdeme na další kolo. Jdeme replay. A šli na to jeden. No, to je misi. dělej. To je misi, a šli na to. Tam ne. Jo, čekaj, do toho sebe. Ale se nemůže skákat.
Když to myslím si já. Ty nemůžeš. Právě že. Když jsem musel jít já. Radši na to jeden tam. Tam to je taky dost. Taky kamek dokola, si beru prachy a jeden. Ještě na to prostě. Alebo vyzvedni, nebo tady si postav, já nevím. Co ti napadne? To je hodně. To nemůžeš tady. No, co je odklápil. A nejdeš. Tady ještě. Čekej, tam ještě ne, No jsem to počkej. No to až free play, to bude další videa, budou. tak to děláme To. z dalších, tak. Tak, tady je. Toč, ustav. Ne, tuto dostav. Na druhou stranu. No, tady máš podívat. Hohni. Přesně, co je. Jdeme. Já za ten. Jdeme. Já ti věřím, že poletíš. Tak a teď pro 2 zase dej. Počkej, takže já jsem dolů. Jdem na ně. Počkej, já to tady jdem po ničem. Co ne, musíš stíl. Jo, to jsem, ne, to Ne, ne, to je tam jdou všichni. Počkej, já to zničím. Tak pojď. Vylezem ještě nahoru, seberem to. Ale tam musí asi jít ten chlapě. Bude sranda. Počkej, jdu tam tu toho. Tam taky ničí. Nezabiju. Ale dobrý to. Nekouše. Hej, pojďme sem pomoct. Už jdu. Sakra, nekous. Nevraždí mě miláška. Už jsem ho to ne. No, tam na to je dobré. Není dobré. To Mám ho zabít? Jo, zabiju tě. Hej, ještě na něj. Prostě jedeme tady. Na našem plánu. No, budu rád, že můžu. Musí to být živý, jako. A když ho zabijeme, tak to... Hej, jedno, kašli na něj. To blbé. To blbý zvíře. Tak co? Takhle doba. Vem To si sekačku vezmu já. a drž sekačku, jo? A to pojede samo. Sám jde sekat, až to pouští. Mistrý úsilí. Jo. A protože mě tak ukradl. Když to sebrat. Tak čekaj. Počkej, jo, to. Jo, čekaj, to já jsem to založil. Tam. Tam to zničí. Ještě nemáme to. Ne, ještě pár tisíc. Takže asi 100 nebo tak. No, 100 potřebujeme. Dobrý, tak nic. Tak ne. 70, ne. Ale stejně musíme dokončit to. Ještě tady to, ty bary zase, že co to je. Jestli. Nevím, co to je, prostě to. Ta blbost, to se zvedlo, nebo co to je. No to ukončíme, už to. Nebo to na to, pojď tam. Hezdy. Dělej. Hekum, kde jsem? Ty umíráš, jsi blbej. Ty seš? Jsem zlej, protože jsem ti řekl, že jsem to prdě. Tady máme tu J, taky to, no. Tak. Kočíme na to. Jdem na tobě. Ježiši, to je takové to. Počkej, já se... Jo, dík. Jo, díky. Jo, nejko. Pojď. Dělej. No, co? To už nezničí. Kom, jak jsi mi zpomalil? Kde je ten les? Už na tu stranu země. Tak už. Já ho vážně už zničím tohoto hlíka. Nechce vůbec nic dělat.
Ne, mě neposílej. Vůbec pak nic nedělá. Jsem ho zabil, ať je čerstvý. No, přesně, je čerstvý. Aspoň drobíš. Tak pojď. Že se berem prachy, to má ten barák nahoře. Počkej, se berem ten barák. Se berou prachy. Hele, tady ještě něco. No, to se potom prdíme. vrátí. Už nevrátit tam. Tam se jako že vrát. No, tak tam. Do free play, myslíš? Pojď tam, skoč tam, skoč tam. Yes. To je debil. Neříkej to. Dřeva ne. Vles tam, já jsem taky prknu. Ne, Když tam ještě vlíz, jdeme tam. ne, no to prdíme asi. Ne, Takže já tam čím- chci vykopat tu truhlu. Ale čím díl na to bude natáčet, takovou vlastně menší šanci, že to povede. Co se bojím? Tu něco je. No se prostě. Jsi hajzlík, já druhý. Jako. Jako to je, no jenom tisícovka, ježiš. Musíme se brát to. Teď to bude krutý, fliky na hlavu, to se. No dělej. Tak tam bude tak. Vidíš, jak jsem já? Koukej, co děláš. Jsem sexy kluk. Počkej. No, co to bude? Tak, tady to pěkneme úplně, video. Takže v dalším videu se s vámi na chvilku loučíme. Loučí se s vámi Kalixík. Agentu? Takže, naschledanou. Ano, nashledanou.